Musíš na rok, víš, co zapálit. To níž. Jo, to hoří. Chtěl bys to fanfárek. Hoříš na jednom místě, vole. Jaký být, já si to potřebuji. Vlaďka bude na straně, že jste jí to spálili. Hlavně neříkejte, hlavně řekněte, že už to někdo vzal. Že jsme to dali sňapovi, když můžu. Dělej to! Ne. Přilož tam, dělej to. Dělej! To je jeho, vole. No. Ne, není. Přilož tam. Paša. A teď to zapal. Jo. Ty vole. Všude. Zapal to tam, kurva. Nech to. Dejte se. Slavnostní zapálení vlajky, Koule tam, vole. Nejlepšího týmku to bude. To prsa tam je úplně. Jak je to ty vole. To je ta barva, ne, víš co? Ty to zdroje už, no asi. Ať to... Třeba tak to je jako ta lajka tohle. S těma plamenama, víš co? Ano. Mít jí tohle uděláme příště. na nástupu, víš co? Je to zapálit. Zapálí na nástupu každému lajku, víš co?